schází a rytmí. A nad ním hráz, co já tak dobře znám. Bůh ví kolikrát věrných nocí. Já se jí bojím, Jsem tam a ne sám, ne sám, v těch nocích tenkrát. A krásně nám tam cvrček v trávě hrál. A můj a její stín byl blíž a blíž. A v lítní fauni hrály škály stále výš. Někde opodál. Tam nad tou hrází, kde věnčí mech borové mlází. Stín ze stínem, když jim touha krátí dech, v jarních večerech dál se potají schází. Tam nad tou hrází, tam zůstal svět, který mi schází. Jen do vln času místo kamínku člověk vzpomíná. Ne, seď. Smutně hází. Rybník v lučinách a nad ním hráz, odkud jsem tak rád. Hrstí kamínků čezil tu. Já nevím, jestli teď že dívčí stíny dávno jsou. Zůstal svět, který mi schází. Jen do vln času místo kamínku člověk vzpomínku smutně hází. dívej, já to. Já vím. Tam je? Už srazy tam jsou, spanilé jízdy. Promiň. To si vymažeš. Se hezky vrát a ještě ve mně. No. Ať je tam taky super všechno. Tak. Normálně jdu s kamerou a teď takhle, rozumíš? No, teď jo, já to
Taky vy. Ty naši, nevědí, co v nás mají. Protože vedle, no. Ale to bylo jasný divočák, jak to viděli tak, jak strnuli. Dlouho, ještě chviličku, malo, ještě vydrž, nechoď dál, nebo zavrtá. Tak. No. Tam nechoď, tady. To možná ten zvukem, co to dělá. Jo. Tak proč to tam, kde... Vypadá to, že má pevnou ruku. Už je tu zás. Počkej, a to je ten cíp s měkkým nebo s tvrdými? Prostě zbraň. No, to Já ti dám prostě zbraň, ty. Já ti dám prostě zbraň, vidíš ho, člověče, teď tady ani na mě nebyl. vidíš, to bylo něco, co bylo Už je to přikáze. do vašich? Cože? Šaška, no to stalo. No co pak si na bojovém rozdělení měl zbraň? Že ten neměl stačit. Jo, tam bylo všecko. Bylo, když si nemohl chodit na rozkaz ze zbraní, prosím tě. Vlastně nechodil. Bojový rozdělení. No Ale zbraň byla, ale munice nebyla. Však jistě. Ze zbraní si šla bez munice. My jsme nedostali zbraň. My jsme to měli zamčený normálně. Bez Vy jste měli udici. Čakali. Ne, my jsme to měli normálně, protažený ještě lankem. Zavázaný zánkem. A normálně na bojové rozdělení se chodilo, prvně na bojové rozdělení, kde bylo poučení. Bylo tak to bylo v poledne nebo v jednu. Ano, to říkáš ty. A tam si ze zbraní nesměl. Potom bylo příprava, potom byla příprava, No. tak si dostal zbraň, nejdřív tě proškolili, vyčistil jsi, pak si, když jsi šel na to, tak ti dali, nadal si čepici, do čepice ti naházeli náboje, musel si je napáskovat, předtím dát do sumky, vzít zbraň a jít. Nejít. Musel zletět. Jo, to ne. My jsme chodili normálně. Bojové rozdělení musel letět. Ale u nás dávali munici, až si přišel na... Jaj? Bylo to přesně takhle. Zbraně byly ve zbrojáku a byly tam i munice. U nás na rodě Zbraní nikdy Byla nesměla být vypaskovaná munice. munice. Nesměla být, ale kdyby tě zavřeli vždycky. byla munice. Já jsem nebyl na 9 pro munici. Já jsem byl na rotě munici. Už tam nikdy jsi nechodil. Hoši, kdyby pískli poplach na tvrdo, tak jsi neletěl na 9 pro Ty munici. jsi neletěl na 9. Ty jsi nikdy tam ani nemohl, protože tvoje hodnota byla tak nízká, že jsi tam neměl co dělat. A vždycky, No a co? vždycky tam, Pecka byla. Pecka byla. když jsi stál přede mnou, tak pozorně bys nevěděl čistě. Ale to je Ano, jsem trochu majonez. Sestry. Já jsem byla pověřená, možná budu koktat pivo, to teda urychlí, takže třeba ani ne. Jsme strašně rádi, že jsme se takhle sešli zase a strašně jsme rádi, že zase přibyli další členové Avia klubu. Takže se rozrůstáme nenápadně po půl roce, ale přece jenom je to úspěch, protože na jaře nás bylo 9 vozů, teď už 13 nebo 14, jestli dobře počítám. 14. Tak, Přijede, ale. Ale přijede třeba, no. No, říká, že jo. Takže se už skoro všichni známe a pro zpestření jsme teda dneska Ty seš uspořádali. Ty seš kera. Tady, Jarlou, pro ty, co nevědí. Takže jsme uspořádali takovýto pinkání, takže vyhlašujeme vítěze. 3. místo má Verunka z Nový Posádky, z toho mám hroznou radost. Verunko, Teda. Ale ten pán měl být naplněný. To nevadí, ona to přidá. Druhý místo poputuje teda až do Čech. To bude úspěch tam ve vitríně. Takže to půjdeš ukázat Karlovi, tam na tom Takže koni. gratulujeme taky. Ale ten je plnoletý. Naplnit. Protože Ríša si přál pohár. No jo. Ale je to v rodině, je to v rodině. Ale prosím vás, ještě bych k tomu řekl jednu věc. Jsem rád, že jsem tady s váma, ale nevím, jestli tady budu příště, nebo jestli tady bude Ríša, nebo nebudem tady. A to z jednoho důvodu.
Protože Luka to volá. Líša tady zcela určitě chce bejt. Dělá si teď řidičák na Cčko. Tak není problém. Není problém. Ale já na něj nebudu tak přísnej jako třeba Franta na svý děti, že bych na něm chtěl, aby mu dal notebook jenom 3 trojky. Mně stačí, když nebude mít žádnou 4 na vysvědčení. A nebude-li mít 4, může řídit i sám, čili možná já budu vynechanej a on přijede s kamarádama. Bude-li mít nějakou 4, Nekompromisně. tak nekompromisně nemá nárok na to AVI mít k dispozici. Tak, to je jasný. A ne jenom teďka, ale i na konci roku a vše dále. No, tak to jsem chtěl slyšet. Je to dokumentovaný Tak a teď k tomu prvnímu. Ty fanfáry. Pojď. Jsou jasně nastavený. Zrezavělo by to. Takže Ivi, tobě. A teď je tady takový nápad, že naplní vítěz a pak nechá kolovat. To by se daleko nedostalo. No počkej, ale každému. Děkuji pěkně, tady snad vítězství teda. Naplňování poháru poprvé. Tak pojďme. Hápale. To nebude. Parada. Naplňuju pohár, jo? Tak prosím. Děkuji. Už to se ta hra vyplatila, jak chceš. Jsem o 3 kg. Komplikace. Aby se na nás dostalo, řekni, ať přijde se. Asi koupit druhou pak. Jo? My chceme růzovou. No mám odejít taky to to nebudu hlát. No jestli nedáš to, jsou trošku tací. Pomoc jaký? Pomoc jaký? No slušnost. Jenom tak, to je slušnost. Jenom víš, přivodně tam to. Je to hrozně osobně, Tomáši. Ale on nemá vápník, tak mu tam zatím nikdo nenesí. No. Jako bojnář vítězství. Ale tady ty všechny, co máme, ty housky s tím zelím a to léčo, to je všechno dobrý, víš. Náš tak je říct, že nenahradí. Tak se ho taky ne. Zeleninu já mám taky rád. Video, YouTube?